Deniso, my se tu potkáváme na Prima Party a je to party vždycky se vším všudy. Tak jsi pařmenka? No, bývala jsem a už teď to není tak hrozný. Mám tady tuto skleničku bublin, kterou si nosím hezky sebou a dobrý, že mi to tolik nechutná a myslím si, že se to na tyhle akce nehodí. A já jsem docela oslavila své narozeniny, takže teď zase budu v pohodě. A jaké byly narozeniny, jak jsi oslavila? Oslavila se mi krásně, můj kamarád, který tady se mnou dneska je, tak s takovou partičkou mě přivítali na letišti s takovým transparentem a udělali mi tam hroznou ostudu a bylo to fajn, pak jsme to trošku zapili. A co jsi dostala za dárek? Takový ten největší úplně, z kterýho jsi měla největší radost? To si nechám asi pro sebe. Bylo to něco z prostýho? Ne, ježiš, vůbec ne, byl to šperk. A plánuješ nějakou dovču, nebo jsi se vrátila z dovči, protože jsi docela opálená? Jo, já jsem na tom makala, děkuju. Já jsem na tom fakt makala, byla jsem 14 dní v Jordánsku, byla jsem teda pod slunečníkem 10 dní, mazala jsem se SPF-kem 50+, což není věk, prosím vás. A tak jsem jako postupně chytala, ale já se moc nechci opalovat, jednak mám roztočený nějaký projekty a jednak to není úplně zdravý. A já nejsem úplně fototyp na to se někde vystavit na sluníčko, takže já jsem se chodila opalovat poslední 4 dny dovolený tak jako v 5:30 večer. A ty herecké nabídky teda, jak sama říkáš, přicházejí hodně jako v hojném počtu? Zaplať pán Bůh, jo. Nebo nevím, jestli v hojném počtu, to záleží asi na uvážení každého, ale přicházejí mi nabídky tak, že přijímám ty, kteří jsou mi blízký, nebo se mi líbí, nebo mě zajímají a zvládám je horko těžko narvat do diáře, ale jsem spokojená, jsem vytížená teď dvěma seriály, jeden točím tady v Čechách, jeden na Slovensku a hraju ve 3 divadlech a víc už se to asi nedá teď stíhat moc. A přemýšlela jsi třeba s herectvím někdy skončit? Ježišmarja, každý ráno, když člověk nemá práci nebo jí má hodně a je unavený a dojde k nějakému částečnému vyhoření, nebo když třeba se vám úplně nedaří dělat ty věci tak, jak potřebujete, takových momentů je spousta a myslím, že to zažívá každý z nás a dělá jakoukoliv profesi. A u téhle profese, která není stálá, není jistá, tak si myslím, že končíme každou chvíli. Ještě se zeptám na úplně poslední otázku a musím se zeptat, je teď nějaký muž v tvém životě? Já se hrozně omlouvám, ale já vůbec vám na tyhle otázky nebudu odpovídat a půjdu na koncert a přeju vám krásný večer a hezký zbytek let.